To je co? To je co? Smrček, no jo. A řeknete mi, z čeho je tady to polínko? Věděli byste, je to hladký. Takový tvrdý. Musí si ten obrázek dobře prohlédnout, to nemá. A vy s tím mám s tím. Máš, to jsou plasty, to jsou plastový tašky. Tady, už tady máme velikánskou spoustu popelnic. A za to, že jste to takhle vytřídili, tak od nás teď každý z vás dostane odměnu. Já se nebojím. Musíš jinak. OK. Takže jo. Znečištěný papír. Tady je Orl. Týden dobré pohody. Někde teda bohužel budou mít týden vody, ale to prostě už si nic nenaděláme. Možná tu dobrou pohodu jim tak nějak pošleme. Hudební kroužek pro děti prvního stupně základní školy praktické a základní školy speciální. Jako by, a pošli to. Já jsem si, že to vyjde tak 10 minut.
že nás bude prostě kolem 20 lidí. No já samozřejmě na tu trať to jako by jako rád, jo. Chlapi teda budou to, chlapi se tam nepostaví a vás nějaký ty budeme vyhlašovat, jo, budete si žívat, jo. Ale to tam nebude napsané, tak kůr, jsem na... Ale, jste nemá rád tu sám? Ale ještě prvně, jsem na mačka, tyhle. 5, 4, 3, 2, 1. Dnešního nádherného cyklistického podvečera, které vlastně bylo zahájeno tím projektem mládežnických kategorií. Mě se po známých lidech moc nejskal, nadarmo já často brám Boha pán. Skřivánka jsem neslyšel zrastovat, zvonit poledne na vatechu se stydí. Písně, co jsem vyhodal, do země vracím zpět, ne každá oči má a do lidí hned vidí. Černý zpátky zas, máme se obilí.